Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Train Simulator 2020 a dneska tady máme novinku, no a proto právě stojíme na nádraží v Ostravě, konkrétně teda Ostrava Svinov, protože tato lokomotiva tady jezdí, respektive se tady vyskytuje. No a krásně si na ní můžeme zazoomovat. Jak si můžete všimnout, tak tady máme krásně novou slovenskou lokomotivu řady 131, konkrétně tady máme 025 Control 9 a 026 Control 7, v čele teda máme 025 Control 9. Týhle lokomotivě se přezdívá dvojčka nebo dvojčlen v češtině a právě že vyskytuje se tady na Ostravsku a vozí různě vlaky nebo nákladní vlaky mezi Ostravou nebo respektive mezi Čechama a Slovenskem. Takže se na ní projedeme, protože máme ostravskou mapu, máme ji tady že z Ostravy Svinova do Násí. Tím pádem krásný spoj do Slovenska, ale my se projedeme jenom na úseku z Ostravy Svinova do Dětmarovic. Je to plus minus udělaný na reálné aktivitě, na reálném spoji. Aktivitu mám od Matěje, takže mu tímto moc děkuji. No a my se můžeme vrhnout na to, jak zprovoznit tady 131. Vítejte na stanovišti, takhle to vypadá. Moc pěkně vymodelovaný. Chválím. Každopádně, jak vůbec nahodit tu lokomotivu? Takže musíme zapnout baterie. Ctrl Shift B. Nahodí se nám krásně elektrika. No a co dál? Dál se musím otočit tady za sebe. A jo, tady ještě. Ahoj Firo, dneska s prázdnými vozy do Dětmarovic nahoď stroj a v 14.26 odjezd směr Dětmarovice. Šťastnou cestu. Děkuji moc, Matěj. Tak, každopádně, přepneme přepínač S101 do polohy jednotlivě, nebo do polohy J jako jednotlivě. Tam to zablokujeme v vozovkách. Tak, co uděláme teď? Zapneme kompresor, respektive pomocný kompresor. No a počkáme, až se nám naplní pomocná jímka. Jímka se nám naplnila, krásně nám přestal fukat kompresor. Tím pádem můžeme ho vypnout. Zapneme odpojovače. Nádhera, oba dva. Zapneme HVčko zeleným čudlíkem, tlačítkem. Přestaví se nám hlavní vypínač nebo indikátor hlavního vypínače. Můžeme nahodit sběrač zadní, krásně se nám zvedne pouze teda na prvním členu. No a zapneme kompresor do polohy A jako automatika. Tak, momentálně počkáme, až se nám teda naplní hlavní vzduchem na 4 bary, nebo nejmín na 4 bary podle návodu. A vyrazíme na druhé stanoviště. Jenom pro informaci, tam krásně přijíždí rychlík, nejspíš z Brna to bude. No a směrem do Bohumína, kde teda svoji jízdu končí. Čtyři bary máme nafoukaný, co teď? Tak, vypneme kompresor, schodíme sběrač, vypneme HVčko, odpojíme odpojovače. No a vydáme se na druhý stranu, ještě můžeme rozsvítit jednu pozičku. Tak, mám ještě furt studi na odezvu, takže úplně v pohodě. Tak, vydáme se na druhý stranu ještě. No a tady plus minus, nebo ne plus minus, ale uděláme, zapneme baterie. Chtěl říct, že uděláme plus minus to samé, ale to není pravda, takže zapneme baterie. Vrátíme se k přepínači S101, který odemkneme, by se dalo říct, nebo odaretujeme. No a přepneme do polohy, už to jde? Jo, jasně, já se chytám za pak, dobrý. Přepneme do polohy K, jako poloha koncová. Tak, zaretujeme, odbrzdíme tady ručku, tady se bude kroutit hodně dlouho. Tak, ručku máme povolenou. A tady už by koncou jsme dali, takže tady už je to vše. Vrátíme se zpět na hlavní stanoviště, nebo respektive na vedoucí. Znovu 101 dáme V jako vedoucí, zaretujeme. No a co teď? Zapojíme zase odpojovače. Zvedneme sběrač. Zelený. Už se nám nahodili obě dvě hlavní vypínači, hlavní vypínač koncová, což je super. Museli se nám nahodit obě dvě, abyste mohli zvednout sběrač na obou. Na obou lokomotivách, ale ono to je jako brany jako jedna, prostě na obou čelech, nebo nevím jak to říct jinak. Takže tak, no a zapneme kompresory na automatiku, no a dofoukáme to na víc jak 4 bary. Co můžeme udělat? Odemknout směrovou páku, když se mi to podaří, dobrý. Tak, uděláme test Mirelu,
dopředu, dozadu, dopředu, tam to necháme. Počkáme na brzdu, respektive se nám trošku dofouká ještě víc. Sedla můžeme zapnout. Tohle to máme. Tak, jinak brzda je tady udělaná úplně super, není tady, je tady, jsou tady aretovaný, nearetovaný polohy, takže to si ukážeme. Každopádně, zabrzdíme naplno. Tak, D1, respektive další poloha spadla, nebo jak to říct. Tak, odbrzdíme si tady ručku. Super, máme ji odbržděnou. Tak, mimochodem, myslím, že nám tam odjíždí asi nějaký ECčko. Jo, odjíždí nám tady ECčko. No, my se vrátíme zpět. A co uděláme? Taky, že přestavíme brzdič do polohy J. Spadne nám závěr. Rozsvítí se nám průtok, ale to je v pohodě. No a můžete si všimnout, že já, nebo vy to nevidíte, ale já držím odbržďování nebo úz s kroužkem, jo, takže bych to de facto šoupnul do švihu. A jak si můžete všimnout, tak já to musím držet, abych to bylo v odbrždění, ty to pustím, jo, spadne to, prostě nemůžu to dát, nemůžu to tam jenom tak nechat, takže suprový. Tak, provede se nám D1, tím, že to spadne ještě jednou na dva bary, nebo na kolik? Na dva, jo. Upřímně nevím, to zase nevím, jestli to musí v tom držet jako celou dobu, jo, to nevím. Každopádně já to takhle držím, jestli to má nechat na jízdu a potom zase dát no odbržděno, netuším. Tak, ještě jednou to spadne, dobrý. Tak, každopádně, co tady funguje, což je super. Tak. Tohle máme, to můžeme nechat. Takhle by to možná mohlo dojet. Tak jinak brzda je tady úplně super udělaná, že to není, že hnedka, ale krásně pomaličku se nám ten tlak naplně. No, ukážeme si při jízdě. Čas máme. Tak. Funguje radiostanice, což je super. Tohle to máme zabržděný, nádhera. Tak, nastavíme si ještě Mirel, režim, prevádzka. A stovka by tam měla být asi nastavená, ne? Maximálně 100 je tam, super. A což je teda maximální konstrukční rychlost lokomotivy. Tak počkáme tady, jo, rychlík nám mezi tím odpálí. Počkáme, až se nám nahodí radiostanice. Tuto to vzal to docela hopem. Tak a docela lidí je tady, to je pěkný. Super, radiostanice máme nahozenou. Tak, co uděláme teď je... Zvolíme tady F3, nebo respektive přihlášení. Tak, teď si potřebujeme zadat číslo vlaku, takže klikneme na jakoukoliv číslici a zadáme si tady číslo vlaku, což máme 15684 třeba. No a hodíme tady jedničku. Jo, pardon, enter. A teď jedničku, tak. Za chvilku bychom se měli registrovat. Registrován, super. No a jsme připravený na odjezd. Takže... Počkáme, až bude mít postaveno a můžeme vyrazit. Máme 40 a volno, super, můžeme odbrzdit. No a dáme první stupeň, krásně do odporu, respektive X-ko a teď první stupeň. A krásně pádíme do odporu, tak brzda se nám odbrzdila nádherně. A pádíme. Tak 40 a výstra, nevím, jsem předtím neřekl 40 a volno, samozřejmě jsem myslel 40 a výstra. Tak. Super. Tím pádem maximálně 40. Jedna taková informace, živák není kvéčkem, jo, jak jsem říkal, ačkám kvéčko nic, ale mezerníkem. A další super informace je pištěla. Jo, ta je ze 151, nebo respektive z těch, ne ze 151, ale známý ze 151 jako z Railworksu. No a ukačka. Ta je úplně suprova. Tak. Sice nám tady už vyběhla stovka, ale samozřejmě máme tady, je to kvůli tomu, že jsme ztratili kód, jo, ale máme tady samozřejmě maximálně 40, co se týče daný, nebo co se týče, co nám dalo návěstidlo. Nápádíme. Tak, jelikož před náma je rychlík, který staví v Ostravě na Hlaváku, takže nejspíš budeme jezdit chvilku proti výstraze, možná i proti stůji někde, ale pak nám ujede. Pak nám ujede a pojedeme proti volnu. Což je v pohodě. Tak, tady můžete vidět rychlost V jako rychlost, že jo, rychlost předvolená a S-ko bude asi skutečná, to poprvé S-ko nevím teď, ale asi, jo, Mario. Jsem zapomněl, dobrý, v pohodě, jo, tak mám to zaslo. Schodili jsme to? Neschodili ani, dobrý, tak je to v pohodě. Tak, jak si můžete, že máme tady stůj, ale mělo by to být úplně v pohodě, že tam klid nějaký stupně můžeme dát. Tak, super, výstraha a pádíme. A pádíme maximálně
Tady máme, co tady je, 120 nebo tady 50, to mám ještě u těch, ale samozřejmě tady očekává 60. Stejně navíc, jak to nedostaneme. Tak, co se týče stupňů, tak stupně se nezobrazují tady na žádném přídavném, nebo respektive na přídavném, jo, ale nezobrazují se třeba jak na kryse, prostě takovým velkým číslem, ale máte je tady. Máte tady ved a k plus, nebo k, ne k plus, ale k pomlčka n. Ved jako vedoucí lokomotiva, jo, takže já, co já tady zadávám na tom kontroléru, takže prostě na vedoucí lokomotivě, teď jsem zadal 21. stupeň, no a na KN, což znamená, to je ta druhá, konečná nebo koncová lokomotiva, ne konečná, koncová spíš, tak tam jsem vlastně tady zadal 23 a tam se 23 potvrdí, jo, takže pak by byla chyba, kdybych zadal tady třeba 26. a tam byl třeba druhé jenom, takže to by pak byla chyba, no a museli bychom to nějak řešit, tak. Co se týče stupňů, tak lokomotiva má 25 stupňů sériového řazení, nebo zapojení spíš, pak má teda dva přechodové stupně, pak je to 12 stupňů paralelního řazení, krásně volná nádra, to mi chybí tyčka k 60, se nevadí. A pak je to teda 5 šuntovacích ještě. Jak si můžete všimnout, teď máme 24, jelikož máme 25 sériových, tak když dáme 25, tak tam máme SE jako sériový, což znamená hospodárný stupeň sériového řazení nebo zapojení. No a tak jestli chceme zvýšit rychlost a chceme jet na paralelní řazení, tak dáme, ještě ťukneme dopředu, vidíte AB, překliklo, co jsou ty teda dva vložený nebo přechodový, ne vložený, ale spíš přechodový stupně. No máme 26. a jedeme na paralelní řazení, nebo řazení, já furt nevím, jestli se řazení, zapojení spíš, to je takový ličtější asi řazení, spíš zapojení, no to je asi lepší. Každopádně my jsme tam, nebo neměli, měli jsme tam očekávat 60, tady 60 je, to je nějaká ta ostrov Mariánský hory nebo něco, ne, ale až tady, 60, ok. Tak, no a myslím, že bychom to mohli trošku víc rozjet a ukázat si, jak funguje brzda, protože brzda tady funguje úplně superově. Tady máme samozřejmě ampermetry, pardon, dobrý, ampermetry první trakční, nebo ne první trakční, ale první motorový skupiny, druhý motorový skupiny, no tady je trakční proud, tak jsem se splet. Každopádně, schodíme to a ukážeme si, jak funguje brzda. Že brzda tady funguje úplně nádherně, jak už jsem popisoval. Tak, dáme tam brzdu, ale jak si můžete všimnout, nic moc se neděje, ale děje se až za chvilku. Trošku víc teda ještě dáme. Tak by se to mělo nafoukat za chvilku, možná jsem dal. Pardon, tak tohle ne. Tohle vyřešíme. Komu se takhle seká, tak doporučuji vyřešit chvilku SEC, počkat, až se FPSka dostanu nahoru a pak zase od SECovat. Tak, jak si můžete všimnout, tak pomaličku se nám snižuje tlak. Nádhera. Tak a můžeme to povolit. Jo, můžeme to povolit, musíme to držet v té odbrzděný. Tak. Nádhera, jo, takže to funguje úplně super. Úplně nádhera. Co se týče mirroru, kdybych někdy řekl Mirel, jo, tady dáme Enter jako manuální, protože jeden protistuj. Kdybych někdy řekl Mirel a vysvětloval tohle, tak se omlouvám, ale tohle je Mirer. Tohle je Mirel. Tak, dobrý, potvrdíme to. Takže kdybych někdy popisoval tohle a řekl Mirel, tak se omlouvám. VP, rychlost přednastavená, můžeme si tady zvyšovat, respektive snižovat, protože maximálně 100, že jo, tak bychom tam asi neměli dávat nic víc, nebo nemělo by tam jít nic víc. Čekáme zase chvilinku, 6 FPS, 7, 7, 7, 16, 13, 34, super. Tak, tam byl Hector, mimochodem pěkný, tak, už tam exko. Tady máme kolegu 183 slovenskou, zkrátka jsem na cisternama. Jenom protistuji, snad to překlapne, no, i když nebudeme na to spolíhat spíš, ale už si to nafoukáme. Aby jsme to zbrzdili. No, trošku víc. Jo, dobrý, už to v pohodě. Tak, můžeme houknout nádhera. Tak. Super. Přidáme. Tak, vyženeme to nahoru až na paralelní. Možná tam necháme sériovej. Možná tam necháme sérii, to by možná byl hospodárný sériový stupeň. To nevím, jestli jsem říkal, ale SE znamená, že je to hospodárný stupeň sériových řazení, když tam je PA, tak je to hospodárný stupeň paralelního řazení. Tak. A pádíme. Tak proti výstraze, takže zase opatrně, protože tamhle už vidíme zase stůj. Tak, VP přednastavená rychlost, takže to jsem říkal. Pak jsou tady režimy, různý,
nevím, jestli úplně řeknu správně, ale závisí to, nebo respektive nevím, asi říkat já ani nebudu, ale závisí to na tom, jak máte nastavený tady, jak máte nastavený ovládání, ne, jak je to teď, tady to měl koncová nula, koncová série, koncová normálně. No a závisí to, úplně nevím přesně, naštuju si to spíš do příště, tohle příště. Dobrý, už je to v pohodě. Závisí to na tom, jak máte nastavenou vedoucí a koncovou lokomotivu. Jo, takže to je tak. Všechno. Tak, volno, super, protože nejspíš rychlík už nám docela dost ujel. Rychlík nám ujel a my taky ujíždíme o trošku ty rychlosti. Tak, super. Jinak funguje to úplně krásně všechno. Tak, houknem. Tady mi asi chybí přechod, ne? Nebo nebyl tady? Já teď nevím, jestli tady byl v Railboxu nebo nebyl, asi možná mi chybí, no. Nevadí. Tak, trošku tam zase přidáme. Tak, tak. No a pádíme krásně. Úplně boží poježdění s tím. Moc pěkný. Tak, tady máme stovku. Tady máme stovečku, takže počkáme, až tím projede celá souprava. Hodíme tam paralelní a pojedeme. Uvidíme, jestli si vyzkoušíme i... Teoreticky stovku, tady ten úsek je docela rozluhý, takže by nám to mohlo vyjít. A vyzkoušeli bychom si i rychlost na paralelní, popřípadě hospodární paralelní, popřípadě šunty, to bychom taky mohli zkusit, no jestli to vyjde. Jestli to vyjde, tak už tam můžeme hodit paralelní, ať to zrychluje. No a pádíme, tak jinak co se týče vysílačky, tak funguje tady různě to přihlašování do GSMR, odlašování z GSMR, funguje tady Simplex, takže jako docela dost pěkný věci tady fungují. A kdyby takovýhle vysílačky byly na S-ech a nevím, na různých lokomotivách, tak by to bylo super, protože i když de facto to nic nedělá, jenom si tam můžete naťukat číslíčko a zvolíte si Simplex, napíšeme, nebo když si přihlásí, tak vám to napíše přihlášen nebo registrován. Jo, takový blbosti, když to řeknu, ale jako fakt pěkný. Tak, zkusíme tam dát víc stupňů. Zkusíme tam dát servej, tak teda servej paralelní hospodárny, máme tady PA, jak si můžete všimnout. To znamená, to je hospodárný stupeň paralelního řezení. Jo, řezení, jo. Zapojení. Asi hodněkrát řeknu ještě řezení, no. Tak, my tam máme zase výstrahu, tak. A můžete vidět po jedna, po dva, po tři, po čtyři a po pět. Což je maximální šuntovací stupeň, nebo respektive maximálních pět šuntovacích stupňů, víc už, jak se můžete všimnout, tak to nejde. Tak, občas mi tady přeblikne trochu ten rychloměr, ty červený tečky, nevím, jestli je nějaká chyba jenom u mě, nebo nevím. Každopádně máme tam výstrahu zase, takže si to trošku stáhneme. Klidně na nulu. Tak jinak nedržím teď nic, krásně to drží v této poloze, což je pěkný. Týhle ne, tady krásně po stupinku, ale tady to drží, což je supravý. Tak, tady máme zase výstrahu. Tak, můžeme si ukázat EDBčko, jak funguje. Takže nahodíme EDBčko, tady se nám zobrazí EB elektrické, nebo elektrodynamická brzda, tady máte jenom EB. Tady si můžete ještě tak vypnout, kdybyste chtěli. Tak, co tam je výstraha? Jo, tam už je výstraha, dobrý, tak ho můžeme povolit. Tak, povolíme ho krásně. Opravdu nádherně se s tím jezdí. Tak zase tam nahodím nějaký stupně, jsou těří šunty, ale spíš stupně. Trochu mi tam popravdě chybí ty... To tady mi chybí nějaký objekt, co to je? To se mi nelíbí. To, jo, já jsem si vlastně hrál s nastavením. Takže možná já jsem tam omylem zvednul density, teda snížil density. A doufám, že ne. No, nevadí. Popravdě trochu mi tam chybí, jak jsou třeba na kryse. První šuntovací, nebo respektive šuntování po sérii, protože teď musím vždycky na paralelní. Tam to bylo krásně, že jsem mohl využít tu sérii, že se nemusel přecházet nějak vysoko. Ale jako, nic, co by mi vadilo, prostě dá se na to krásně zvyknout, jako. Každopádně máme tady zase volno. Tak, tyjo, co pak tady máme? Malinký, ty objekty se omlám, teda to se omlám, to doplně do příště. Nebo respektive zdvihnu je do příště. Tak, krásný. Krásná 810, krásně stará s 010. Nádhera. Tak jo, a co jsem ještě nevysvětil na mirroru, tak tady je dráha, což nefunguje, nebo abych zase nekecal, mám takový pocit, že to nefunguje tak, že si tady navolíte někde počet náprav a pak to zmáčknete, ale funguje to tak, že vy zmáčknete, víte dílku vlaku, že jo, podle brždinky a takhle,
No a víte, a odpočítává se vám tady dráha, funguje to do... Jestli to odsekne, funguje to do 700 metrů. Pokud si to dobře pamatuju z návodu, pokud ne, tak se omlám. A myslím, že je to 700 metrů. A do té doby vám to vlastně odpočítá, vy víte, že když máte dílku vlaku třeba nevím, 400 metrů, tak teď jste projeli tím bodem. Že to je v pohodě. Tak. Já teda úspěšně jsem dílku vlaku zapomněl, nám to tady na začátku napíše i hmotnost. Tak, čekaj, 40, superový. Vám to na začátku napíše i hmotnost, 700. Jo, spadlo, tak jsem se trefil. Nebo respektive, pamatoval jsem si to dobře. Tak. To schodíme. Na začátku vám to teda napíše hmotnost dílku vlaku, tady vpravo nahoře v těch tabulkách. Takže to je superový. Tak, aby se mohli vyzkoušet brzdu takhle vzduchovou, ne? Tak. Vidíte, že jsem to povolil dávno, ale krásně to vyjelo až nahoru na dva bary. Já tady trochu podvádím, ve 40 až za kilometr, takže půjde. Takže to můžeme nechat jet, jo. Super, super, uvidíme, jak to video bude dlouhý. Ohledně toho nahození, protože přece jenom je to první díl, tak jsem to chtěl vzít i s nahozením. Protože asi by to nemělo úplně smysl jako říct, jo, tady je nahozená lokomotiva, najděte si, jak se nahazuje a my jedem. No, bylo by to takový blbý. Takže tak. A jinak určitě doporučuji si stáhnout, fakt je superová, hrozně se mi líbí. Pak se mi dost líbí a určitě jako tleskám autorovi. Kláním se autorovi, protože superový. Superový, superový. Tak ještě si budu popravdě, nechci tedy říkat, jak s ní umím úplně superový, ale budu si muset ještě najít přesně, že nevím, co znamená úplně V puská tlak převodník, jo. To úplně přesně nevím, K bude možná nějaký vedoucí plus koncová, to asi bude. Ale tlak převodník možná se nějak převádí tlak. To si ještě musím najít všechny tyhle ty specifikace. Takže to se omlám, to vám ještě dneska nepopíšu. Tak, ale zmizelo to. Tak možná jsem to řekl dobře, když jsem to teď vypotil takhle z místa, že je to možný, no. Že ne, že se bude převádět tlak mezi, nevím, je to možný, nevím. Pamatujte to tam znovu. Jinak, EDBčko funguje do 37, mám takový pocit, kilometrů za hodinu. Funguje samozřejmě i s ovladačem DACO OBE 2. Nebo, už myslím, že v návodu bylo jedna, tady je dvojka, ale možná, že se mi to rozdálo. Nevím, každopádně tady OBE 2, takže spíš bych typoval, že asi to bude dobře, protože by to bylo špatně možná přepsaný, ale není to DACO BSE, takže tak. No. A jinak, superová hlkuma. Super, odseknu se, děkuji. Děkuji, děkuji. Tak, budeme samozřejmě potvrzovat živáka, no možná tam nějaký stupínky dáme. Jo, jasně, takhle než musíme. Abychom to rozdělili, ty stupně, a pak můžeme zadávat. No a bohužel tady přes Bohumín máme 40 km za hodinu, ale to se dá dělat, no, nevadí. Tam máme tlak, ne? Ne, to se mi zdálo dobrý. To mi zdálo, jak jsem tak nějak rychle přehlídnul přes ty manometry. Tak, 40 máme. Tak, úspěšně zasekaný zase, a jo, tady vítejte v Railworks, a naštěstí funguje grip, že vy když to zastavíte, tak se to jako načte, to je v pohodě. Tak. Nádhera. Nádhera, nádhera, jinak má toho trochu ovládání jiný, co se týče zkratek na klávesnici, že J plus K není ovládání světel, nebo respektive poziček, ale K je ovládání kompresoru tohodle, já to nechci mačkat, jo, na k ovládání tohle kompresoru a J je ovládání, jo pardon, tak naopak J je ovládání tohle kompresoru a K je ovládání osvětlení stanoviště. Takže tak. Nějaké stupinky tam dáme, ať si to udrží, tu 40. Koukám, že tady byla zastávačka. Myslím, že pocit, že se mi vůbec nějak nevnímá. No, tam svítila. Jo, nevadí. Já jsem tady vysvětloval kompresory a tak jsem se trochu zahleděl mimo obzor. Nevadí. Tak určitě mi to prominete. Tak tady, jak se můžete všimnout, tak chválím Matěj, že to nedal někde do portálu, jako to dávám já, ale opravdu to dojelo ten rychlík až sem. Takže za toho moc chválím. Ten rychlík dojel až sem a do Bohumína, kde teda končí a
přehodí si lokomotivu a pojede. Pojede zpět do Brna, nebo respektive nevím kam pojede, ale hádám, že asi to je brněnský rychlík. Přes Nezamyslice a takhle. Tak tady máme taky nějaký. Tohle popravdě netuším, co je, jestli to je taky nějaký rychlík. Možná, že tohle je do toho Brna taky. Po případě to, no nevím, nechci si typovat nějak, nechci radši typovat. Tak, tady máme ještě nějaký slovenský. Jaký tady toho je? Tady toho je, teda. Což je pěkný, jako není to mrtvý, jako supravý. Já vím, že jsme nikdy nechtěli dělat aktivity na této trati, protože tady je hrozně moc kolí a vždycky, než to nasázím vagónama, tak je vždycky... No, to je jedno. Tak, tady máme nějaký 150-ky, 151-ky schovaný. Nádhera, Čezovka, nádherná, no jo, už není. Už bohužel není. Tak, co kdyby nějaká vyšší rychlost až tamhle. No, každopádně pak tam bude Dolní Lutyně, pokud se nepletu, a pak už Dětmarovice. Takže tak no. Bohužel přes ten Bohumín je to takový trošku, ne nudný, ale jedete pomalinku, no. Máme tady 140, nejspíše nám to asi trošku zrychlil, protože jsem zříkal přece jenom, že to bylo záživnější nějaký. A už jsem nějak popravdě neměl něco, co vám říct. Takže tak. Takže tak, no. Každopádně, počkáme, až projede celá souprava. Já jsem tady vychytal krásně na druhý stupeň, že nám to drží 40. Máme docela dlouhou soupravu. Něco možná kolem 500 metrů, 400-500 metrů, něco takového. Tak. No a popádíme krásně stovkou. Jdu tady od tady okýnka, popravdě to jsem nezjišťoval. Dou, pěkný. Super. Chválím. Tak. Super, zavřeme. Popravdě nevím proč, ale vždycky když... Jo, vždycky když prostě vykouknu ven, a to je asi nějaká chybička nejspíš, tak vždycky když vykouknu ven a jdu dovnitř zpátky na stanoviště, tak mi to vždycky hodí tenhle ten GSM-ar, respektive restanice, tenhle zvuk. Super. Každopádně jsme projeli a pádíme. Pádíme tak, přidáme tam. Pořádně tomu naložíme, že jo, ať táhne. Mimochodem je to docela dost silná lokomotiva, jako ono jsou to teda sice prázdný vozy, jo, takže mu to zase tak jako těžký není, ale přece jenom docela krásně si s tím hravě poradí. Tak, rozjedeme to pořádně, paralelní šunt jeden. To byl asi proklus tam byl. Poprvé jsem nestihnul přečíst, co to bylo, ale každopádně proklus by měl být i tady, ale teď nechápu jaká, teda nechápu, možná tohle teď nejsem úplně jistý, jaká kontrolka to je. Tak, každopádně, když tam možná byl proklus, nevím přesně, jak říkám, nestihl jsem to, tak počkám, to jsem tam budu dávat pomalejš. Jinak tohle, co to teda se ozvalo, tak to je, chtěl jsem říct ikonka poruch, ale nevím, pozdravím kolegu Kránce, zdar. Není to ikonka poruch, ale signalizace poruch, jak to jinak popsat. Je to trochu zvedneme, je pravda, že jsme tam trochu naložili toho dost. Tak, super. Pátý šuntovací stupeň a pádíme. Tak, tam už můžeme vidět, teď mi to vypadlo úplně, ježišmarja. Peron Dolní Lutyně, nebo zastávky Dolní Lutyně. Kouknem, tak mačkal jsem mezerník, ale bohužel mezerníkem jste, nebo ne, bohužel, mě popravdě vyhovuje víc to, ten mezerník na toho živáka. Super. Tak, stáhneme to. Stáhneme to, super. 96, 95, trochu přidáme, zase možná tam necháme ten paralel. Jsem zpátky, na chvilku jsem si odběhnul jenom, tak. No, na chvilku jsem si odběhl, vůbec nevím, jsem skončil. Každopádně, nejspíš tady máme výstrahu. Nebo ne, nejspíš, ale máme tady výstrahu na opakovači. Tím pádem na dalším návěstíle bude buď to výstraha, nebo očekávají, ale respektive tam bude spíš nějaká rychlost oček. Zajímavý. Ne, nejspíš to asi, jak jsem to na chvilku vypnutý. Nebo stopnutý.
se pak máme očekávat 40, jo, super. Tady stáhneme rychlost. Tak, no, začneme to trochu nabržďovat. Super, super. Úplně si tuhle trať ještě nepamatuju, nebo respektive nevybavuje se mi, za jak dlouho je to hlavní návěstidlo, a myslím, že tam je docela dlouhý úsek. Takže to můžeme chvilku ještě nechat klidně běžet, jo. Si budu chvilku muset zvyknout tu brzdu, ale jinak je úplně super, jako tohle kdyby bylo u všech, tak by to bylo super. Když tak, kdyby někdo nevěděl, jak se tam dá, tak stačí potom dvakrát kliknout tím úzkrouškem nebo s tím druhým paragrafem na klávesnici a přestaví se vám to buď to do polohy závěr, nebo můžete pak jít na polohu závěr, nebo respektive do rychlobrzdy, tam máte backspace. Jo, rychlobrzda je tady backspacem. Tak jo, tady musím dát manuál. Dobrý. Aby nám to... A už se to neseká, dobrý. Tak, musíme tady dát manuál, aby nám to nehodilo rychlobrzdu. To by bylo nemilý. Tak, ještě si to trochu přibrzdíme. Tak automaticky se nám krásně s OBEčkem pouští elektrodynamická brzda, což je super. Což je plus určitě, není tady 50. Ne. Super, můžeme to povolit. Nádhera. Tak. Super, asi nejlepší brzdu. To má, nebo asi ne, co to je za větnou skladbu, asi nejlepší brzd to má. Má to asi jednu z nejlepších brzd, teda co máme tady na lokomotivách. Ještě Suprovou má ještě Ježíš Čmelák, ten má taky Suprovou. Ten má Suprovou. Čmelák tam je hlavně i, že funguje s vozama různě, prostě máte krátký vlak, dlouhý vlak, jo, nákladní vozy, osobní vozy, tak to funguje všechno krásně, takže spolu nádherně kooperuje, no a tady to krásně vyjde. Tady ten handling té brzdy, jo, to je úplně superový. Tak, no a vítejte v Dětmarovicích, kde teda přejíždíme na nesprávnou kolej a potom přejedeme teda na naší konečnou kolej, což je teda kolej, si na stou kolej. Což je teda naše konečná. No a příštím díle buď to se projedeme ještě jednou tady se slovenskou 131, a nebo po případě bychom si mohli dát londýnské metro, to by taky možná mohlo být dobrý, ale asi dáme ještě jeden díl se 131 a asi prověřím Marka, prověříme jeho aktivity a něco si necháme udělat od něj. Tak, stáhneme to, super. Super, super, tak, do levíčka, krásně, no a pojedeme proti stůj, doufám, že to ubrzdíme, protože je takový konec, to by byla topovka. To vám musím říct, že jsem hrál Train Sim World a hrál jsem s tím kam až jedem, tak popravit to jsem nečekal, že pojedeme až takhle dozadu, ale pěkně to je, aspoň se tady projedeme. Každopádně hrál jsem v Londýně, nebo respektive v Británii, jsem hrál s tou motorovou jednotkou, která ukáže těch 200 km za hodinu, nevím přesně jak jestli to je klas 160, ne, to je 66, je ta regionál, nevím. Každopádně, prostě s tou, kdo ví, kdo neví, nevadí. Tak, to celý scénář jsem projel úplně v pohodě, nic tam nebylo hroznýho, a na konci jsem projel stůj, takže mě to vykoplo. A to jsem ji projel na konci prostě, že konec, že jste mě vyložit lidi a prostě na konci peronu byla stůj. No a jsem tam jel jsem o trošku víc, jel jsem asi, když jsem projížděl stůj, tak jsem asi 15 mil. Takže to bylo pěkně. Tady jsem byl úplně zbytečně de facto, by se nemohl říct. Tak ještě povolíme. Kdyby se dal ten skript nějak použít z té brzdy, tyjo, na ostatní, na 362 a tak různě na 150, to by bylo superový. To by bylo superový a hlavně by se to dalo krásně využít a fakt super by to bylo. Tak, potvrdíme žbáka. No a dojíždíme krásně proti stůj. Dojíždíme krásně proti stůj. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru. Lokomotivu budete mít i mapu, budete mít popisku videa ke stažení, takže určitě stahujte, je to superová lokomotiva a superová mapa. Děkuji ještě jednou Matějovi za vytvoření této aktivity. Kanál bude taky v popisku videa. Takže mu tímto moc děkuji autorovi za vytvoření této nádherné lokomotivy.
No a vám děkuju za zhlédnutí, pokud se vám teda tohleto video líbilo, tak dejte palec nahoru. Pokud u mě máte odběr, tak dejte určitě odběr, popřípadě zvoneček, aby vám přišla notifikace, když nahraju další video. No a pokud máte nějaký nápady, popřípadě otázky, tak určitě napište dolů do komentářů a tak jo. Mějte se hezky a já se na vás budu těšit u další videí, buď to z téhle série nebo z jiné. Mějte se a ahoj. Tonight.